potkat se s dobrými přáteli, zaspívat si při cymbálu, ale hlavně přijít ochutnat nový ročník. K tomu zvali vinaři z Kostic v sobotu odpoledne do místní Sokolovny na tradiční výstavu vín. Jedna vystavovaných vzorků. Ty posuzovalo 47 degustátorů. Většina je bílých, červených z toho je asi 105 vzorků. Máme tady i růžová vína, kterých je asi 35. Nejvíc vzorků bylo veltinského zeleného, tak nějak vystupují v popředí novější odrůdy, jako třeba Hibernál. Mezi šampiony se probojoval Riesling vlašský Petra Netopilíka, Dornfelder Jana Kučery, Rosé Zweigeltrebe Dominika Ciprise, Chardonnay Josefa Salajky a za kolekci mladých vín si odnesl cenu senátora Jana Hajdy pan Zdeněk Uher. Dal jsem 4 bílé a 4 červené a vyhrál jsem prostě 2 červené a 2 bílé byly vysoce hodnocené, které se počítaly do kolekce. Ty vína jsou velice dobré, jsou takové svěžejší, že nejsou. Není tam tolik toho cukru, jsou svěží a velice dobře se piju. No, ze začátku to vypadalo bar jak, protože hodně pršalo, začalo to hnít, no ale potom se ukázalo, že ty bílé vína budou slušné. My jsme pálavu a bylo to dobré. Já osobně jako já jsem zásadový a piju zásadně suchár. Co jste už ochutnal dneska? No já myslím, že všechno už. Kromě tradičně známých a pěstovaných odrůd prezentovali vinaři na Kostické výstavě také méně obvyklá vína, jako Aurelius, Erlon, Auburger nebo Alibernet.